Dobrý den, ahoj. S kým se úplně neznáme. Tak já mám dneska opět jenom Bidding Fox a tady mám něco k němu. Vlastně minule jsme si říkali, že aktualizujeme ty pozice častěji než dřív, ty reálné, tak a sliboval jsem častější přebidování na základě těchto dat a dalších, tak to už je teďka úplně to nejzajímavější z pozice biddingu v Bidding Foxu. Takže teďka přebidováváme aspoň 4x denně a v podstatě nezáleží na to, kolik máte položek ve feedu. Nějaký dotaz k tomuhle tomu? Ne? Dobře. Tak. A teď budete zrychlovat? Jasné, budeme zrychlovat. Musíme neustále rotovat. Tak. Z těch novinek v rozhraní už jsme si minule ukazovali tady stránku produkty a my jsme ji zase trošku jako upravili a vylepšili a podobně. Filtry jsme rozdělili na nebo vyhledávání na pokročilé a klasické. A vychytávka v tom vyhledávání produktu je to, že nyní můžete vyhledávat díky item ID, Mergado ID, názvu produktu a URL na Hevrece. Což je prostě jako super. Protože když hledáte ten produkt, tak to nemusíte vždycky trefit, než kopírovat název na Hevrece a podobně. Nebo se bojíte, že si kliknete na vlastní hodně nabidovanou nabídku a potom utratíte peníze. Tak dobře. Tak výsledek je potom to, že vám to najde. Ten konkrétní produkt. Tak. Další věc, která na té stránce přibyla v tom vyhledávání, tak můžete vyhledávat i na základě kategorie na Heuréce. Té koncové je to na přesnou schodu. Takže když si na Heuréce najdete tu kategorii a dáte vyhledat, tak vám vyjede Bidding Fox všechny produkty z té kategorie. Můžete vyhledávat i produkty podle nějaké ceny pro kliku, která je aktuálně nastavená a na základě diagnostiky, jestli můžete nechat vylistovat produkty, které například nemají na Hevrece PPC režim. Tak tady, prosím? Je. Díky. To se vám potom může hodit? Ano? To znamená PPC režim, že nejsou bidovány? Jo, že v té kartě na Hevrece není bidding. Ukážu. Jo. Že tady vlastně je vidět, že tady ten produkt nemá bidding. Jo. Produkt není umístěn. A tady je vlastně vidět, že počet e-shopů v biddingu je žádný. Tak. To se hodí potom k další diagnostice, pokud už bidujete a hledáte, co byste mohli řešit dál s tím klientem a zvyšovat si prostor pro tu optimalizaci, tak to můžete k tomu využít. Obecně tahle stránka produkty je fajn právě k té diagnostice a k tomu, co dál v té inzerci, pomáhat si, jak dál optimalizovat pro klienta, aby mu to přinášelo to, co má. Tak, mrkneme se dál. Jo. Hledání jsem říkal na základě Eureka URL, item ID, Mergado ID a názvu. A přidali jsme řazení, které vlastně ještě rozšiřuje to současné. A to o například o popularitu, kterou tam normálně nevidíte, ale když si necháte produkty sradit podle popularity, tak zase můžete zkontrolovat. Nebo se můžete podívat na produkty, které byly vlastně naposledy změněné na vstupním feedu. Takže vidíte, které produkty se v e-shopu změnily a ty třeba zkontrolovat, jestli tam není nějaký renonc nebo naopak. To je z jakého čísla? Posledního sortiment reportu nebo průměrného? Posledního sortiment reportu. Posledního staženého, takže z prvního dne. Jo. Jo, relativní a absolutní. Relativní je stažená na ty produkty z tvého feedu, pro tvůj e-shop a ta absolutní je v rámci Hevreky. Tak, je tam, kdy se měnil bidding, kdy se aplikovaly pravidla ještě. A tak. A, kdo zní diagnostiku?
říkal jsem. Na detailu produktu přibyly taky nové věci. A jsou tam například příznaky kontrol, kdy ty produkty, pokud vyhovují, tak tady vidíte, vlastně klasické kontroly jsou na cenu, na dostupnost a na to, jestli je tam bidding, jestli je dostatečný počet e-shopů v kartě. Kdyby tady nebyl, tak je tam křížek, že to nevyhovuje. Už to bylo minule, jenom já jsem to neříkal, takže pro vaši informaci, když třeba se snažíte dopídit k tomu, proč ten produkt není nabidovaný a podobně. Tak, přidali jsme, vlastně máme tam teďka dvě tabulky, kdy ta horní, ta se vztahuje vždycky k tomu stavu, kdy se bidovalo, takže nějaký den je tam několikrát a je tam vždycky, kolik ten produkt stál v tu danou chvíli, kolik se bidovalo, do jaké strategie zapadal, jak se cílilo, jaká byla vlastně pozice a počet e-shopů. Je tam vlastně ten souhrn toho stavu, té nabídky v danou chvíli. A další tabulka je, ta průměruje, nebo dělá součet za ten daný den a většinou jsou to data z Google Analytics, kromě toho průměrného CPC. Tak. A je to vždycky po dnech. Všechna ta data se vám potom míchají v tom grafu, kdy si můžete kouknout na ta data, která vás do nás zajímají. Dotazy tady k tomu? Jo, že bys to rychle zkontroloval, co je tam nastaveno. Tak takhle se... Ano. Je tam taková skvělá věc pro rychlou kontrolu. Tak. A když vydržíte, tak vám to i ukážu. Tak si v tom produktu přímo můžete vypsat nastavení vlastně té strategie, do které spadá, pokud vás zajímá, co tam je vlastně nastaveno v tu danou chvíli, nejste si jistí. Je to Martine, to, co jsi chtěl vidět. Pochválím autora. Vyřídím mu to. Tak. No, a to je krátké zhrnutí. Byl bych rád, kdyby nezapadlo to, že bidujeme několikrát za den. To je velmi důležité. A není to už jenom o biddingu, ale s diagnostikou, když si vyhrajete, tak získáte spoustu nových informací. Kdy bidujete? Když máme nová data z nějakého zdroje, který používáme. Kdy máte nová data? Několikrát za den. To mě nestačí taková odpověď. Když máme aktuální pozice z Eureky, několikrát za den, když máme nová data. Jak si jako sami vynutíte, nebo čekáte prostě, až se nad váma smilujou? Kdo? Až vám ty informace pošlou, že... Ne, my si ta data získáváme sami. No, ty to je hevrece. Tak to je dobrý, tak to jsem chtěl slyšet. Tak. No. To jsem rád, že jsme ti odpověděli. No, musel jsem to sebe vytáhnout. Takže Jirka to zopakuje celou větou. Takže na data nečekáme, data si získáváme sami. Super. Několikrát za den. Další dotaz. Takže díky. Taky.